Já vnímám očkování jako v podstatě jedinou zatím známou cestu, jak z té šlamastiky aspoň částečně ven. A pamatuju si, když mě očkovali na základce, tak se mě nikdo moc na ten názor neptal a myslím, že ani moc rodičů prostě očkování bylo povinné. A já si myslím, že některé věci by se neměly měnit, takže ano, očkování beru jako jedinou známou možnou cestu. Když ta šance přijde, tak se naočkovat nechám. Vzhledem k tomu, jak to jde tím tempem, tak doufám, že ke svým 50 nám takový jedno malý knižný pigáro přijde, což je v roce 2030 a už teď si tam dělám takový malý časový okýnko na hodinku. Bylo to čiré nadšení, rád jsem to přijal, protože být tady, myslím si, že pro každého trošku svátek, objevit se zde na červené sedačce. Jsem rád, že tady půjdu podruhý a potkat se s člověkem, který umí své řemeslo, tak jako pan Kraus, tak to je vždycky radost pro člověka. Absolutně vůbec netuším. Jediné, co mě napadá, co tak jako se v mém životě změnilo, že se ten můj život proměnil už v absolutní bezvýznamnost doma, protože doma máme nového člena, tak možná se zeptá na mého syna Alberta okrajově. Ale to je tak všechno asi, co tak očekávám. Ale ať se zeptá na cokoliv, já velmi rád odpovím. No, já vlastně jako si furt pokládám tu otázku, jak dokáže v sobě udržet tak dlouho ty roky ten zájem o to, co ty lidi říkají. Protože podle mě ta schopnost udržet poslech je jako vzácná. Tak jak to jako trénuje a jestli ho opravdu to ještě všechno 100% zajímá. Já si myslím, že jo, ale jak to dělá, to by mě zajímalo. Vzhledem k tomu, že jeden ze stabilních součástí tohoto týmu zažívá podobné období jako já, to znamená setkání s neznámém v podobě potomka, tak jsme v módu oslavujícím lehce. Jak ten lehký mód se přetavil v těžký mód, tak to uvidí lidé v televizi.